den. Dobrý večer. Dobrý večer. My se vážené komisi omlouváme, že přicházíme trošku později na ty přehrávky. Bychom si rádi zvýšili tu třídu finanční. A nevím přesně, kdo je tady předseda komise a kdo jsou členové, už teďka ani vás dobře nevidíme. No prostě chtěli jsme se... Veškerou moč pracujícímu lidu. Ano. Vitana vaří za vás. Chceme, tím jsme chtěli naznačit, že náš přehled je docela dobrý. Zelí. Zelí. Přesně tak. Víte, chápete narážky, které zkoušíme. No, chtěli jsme se vám nejprve představit krátké kurikulum víte a potom po přestávce, že bychom mi zahráli nějakou ukážku z toho nového filmu, který chystáme. Zatím bychom si řekli ty krátké životopisy. Tamhle ten člověk je to člověk, byl tam bytost, ten anděl tam za těmi bycími nástroji, ten starozákonní anděl, používá v tomto vtělení jméno Zdeněk Konopásek. A tady sekundant prostě je... Spojáři všech zemí, proletujte se. On má na starosti takovou tu politickou propagandu a to školení mužstva, takže v podstatě mluví jenom heslek ve výkřicích, ale o to úderněji, o to jadrněji. Naše ženy, krasavice, republice, práce více. Messie Pierre Lachaise. Na věčné časy, ale oni o den déle. Pijte mošt, jeho došť. Já používám označení Jaroslav Dušek, jsem zde vlastně nedopatřením. Já jsem se přimotal, je to jenom proto, že mám doma hoblík a byl jsem pozván kvůli tomu, že se představení jmenuje Neohoblovatelný trs. A bohužel, ten trs. Trs. A bohužel jsem hoblík zapomněl doma. Tady se omlouvám. Prostě mám toho hodně, je to jedna přehrávka za druhou, chodíme z komise do komise, snažíme se prostě obhájit nějak jako to živobytí, jako pantomima máme vystoupení, tančíme u tyče spolu, všichni tři u jedné tyče, máme krásné, jsme jako akvabely, jsme vynikající takzvané suchozemské akvabely, to číslo bych vám přál vidět, protože to sami dostáváme takový záchvat smíchu, jako akvabely, že bychom to přáli zažít i dětem a dospělým, všem vlastně v naší vlasti a i za hranicemi, proč ne? Vždyť dneska je ten svět otevřený a můžeme přes YouTube a přes různé sociální sítě šířit vlastně to umění až do těch domácností. To se nám líbí na tom světě dneska, že už nemusí nikdo chodit do divadla, není to potřeba. Člověk se dívá doma v klidu, v pohodě, je tam jako v bezpečí. Nám by stačilo, kdybychom za to mohli pobírat aspoň nějaký honorář. Za to naše youtuberství. No, takže jsme chtěli požádat váženou komisi o takové prostě pozhovění. Je to všechno ve vývoji, všechny ty věci. Nejsme prostě v tom nějak jako kovaný, nebo letovaný, nebo nejsme v tom ani nějak jako to nýtovaný. Jsme v tom tak nějak jako... My jsme se narodili ještě v takové, už za nás ještě nebyly ani počítadla. Teda počítadla byla počítadla, ale... Ale počítadlo měly jenom lepší rodiny. Jenom v lepších rodinách měly počítadlo. Ne, jinak se používaly prsty, normálně. No. Prsty, 1, 2, 3, 4, 5. 5, dál se nedošlo. 6, 7, 8, 9, 10, ale pozor, pozor, něco vám ukážu. Velice složitá slovní hříčka pomocí prstů. 10 prstů, vidíte, ano? Takže 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je 11. No. Takže a? To je velice... Je to takový malý trik. Takové za nás ještě, takhle se počítalo prostě. Takhle za nás! To dneska z kalkulačky nevyrazíte prostě, ne. My trošku se ztrácíme v téhleté době moderní. Ztrácíme se, ale přesto se jako nevzdáváme. Ne, my bychom chtěli právě aspoň trošku honoráře jenom pobírat jako za to youtuberství naše. Tak, takže kdyby prostě potom jste naházeli nějaké peníze na jeviště po skončení, prostě podle svého uvážení samozřejmě nejde o nějaký... Jako... A nebo třeba reklamní agenturu. Co? Reklamní agenturu, protože Věra
říkala... Věra. Věra! Věra! Věra říkala, že na její YouTube stránky má reklamu a jí přišlo už platba. To jsou prostě důležité informace a musíme si je nějak přebrat a zvyknout si na to, že v dnešní době ne úplně všemu rozumíme tomu, co se děje ve veřejném prostoru a o tom je dnešní představení, to bychom chtěli nějak tak jako zdůraznit, jak vlastně člověk tomu nerozumí, no. Jako to asi je to, řekl bych... Gro, to je takový to... Gro! Stanislav Gro. To je takový ano, to Gro. To je ten Stanislav Gro, no. Vynikající psychiatr. Maďarský takový. Maďarského původu, česko-americký. Takový grof, jako... Psychedelický psychiatr. Hodně jako... Opravdový grof. Hodně vydýchnutý chlapík. Tak. A chceme vám také představit technické zázemí dnešního... Tam bere mnohem víc. Grof. Řekl jsi co? Že mnohem víc mu chodí. A řekl jsi, ten bere? Ten bere, promiň, mnohem já víc, jsem, no. Já jsem úplně nerozuměl a slyšel jsem ten bere. Má víc reklam. A slyšel ten bere. On má, jo, ten bere. Že má hezký ten bere. Když na ten bere pojedeme, až dostaneme něco, až něco vyděláme. Ano, a nebo pojedeme mluvíme hezkým ten bere. Takže vás nechceme nějak vás ani zdržovat. Prostě ten dnešní večer si tak nějak užijeme spolu, hezky, ne? Budeme si to komplikovat, uděláme si pauzičku, třeba jednu nebo dvě nebo tři prostě. Hlavně, aby byla ta pauza, sejdeme se v baru, tam budeme pokračovat v tom klábosení, že jo? Bude tak jako i ta údržba nebo útrata, to je to slovo. Nebo údržba? No, údržba. To jedno bez druhého jako... Nefunguje. No. A chtěli jsme vám představit technické, jak se říká, četu? Technická četa. Technická četa. Technická četa. Technickou četu, když jsou dva, je to četa? Dva? No je četa, to už jsou dva už jsou četa. Dva jsou četa. No. Takže chceme představit četu Světla Viktor, zvuk Dan. Já jsem třeba nedělal disky umění. Já jsem vyštudoval původně instalatéřinu. To mi šlo fakt jako dobře. Vystudoval? Já jsem vyštudoval instalatéřinu, já jsem pořád opakoval. Za mých časů se člověk vyučil. Já jsem to vyštudoval. Takže to neumíte. Ale můžete o tom takhle jako žvanit. Já jsem prostě opakoval. Opakoval trubku, opakoval. No, opakování je matka moudrosti. No. Oni pak říkali, že to teda už jako mám vlastně hotový. To bylo teda první den. Hned. Vy jste tak očividně prolhanej, že... Vy máte totiž... Já vám něco ukážu, jak vám jdou ruce. No. Já vám to ukážu. Takhle vám jdou ručičky. Jo? Vám jdou takhle ručičky. Jo, takže vidíme, že vy, kdybyste do těch ručiček chtěl chytit trubičku a opakovat. No tak kolinka, to, já jsem ty kolinka. Vy o to umíte jenom tak jako hezky, jazonky jako kecat. Ale vzít za to. Takhle mistr řek. Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nebudem Kazimíru bát. Pravda je s námi, však se dočkáte, že se nakonec my budeme nejlíp smát. Svět patří nám, pro všechny dosti místa, svět za to vzít a stihnout do dlaní. Svět patří nám, a kdo je optimista, bez řečí půjde s námi, bez srání. Skončilo to, než to začalo, tak to skončilo. Já jsem věděl, že nic jiného než umění prostě pro mě není. Já jsem tady mistr hochu. A tohleto je hasák. A tohleto je francouzský klíč. Snad nehoří. Nemusíš hasit hasákem, hlupáku. Stejně jako nemůžeš hloupit hloupákem. Chceš mě obít hloupákem? A na co je ten francouzák? Na políbení asi, viď? S francouzákem se to můžeš chvilku líbat, blbečku. Já jsem si to tak myslel. Ty kluku, já bych chtěl mluvit s tvýma rodičema. Oni říkali, běž na instalatéra. To je tak, to tak můžeš asi. Protože máš jed sice jeden, ale dobrý mozkový závit.
Asi tak nějak, no. A proto bych tě poprosil, aby si zatančil, hochu, tanec svatého Závita. Poprosím kolegu Brumbála, aby doprovodil. A zde tedy dojde k tanci instalatérův tanec svatého Závita. Takhle si chceš vydělávat na živobytí? Teď to dělám nejlíp, jak to umím. Co vás tam učej v tom učňáku? To mi řekni. Ty mi přijdeš domů, já ti nastavím trubku, čekám, co mi předvedeš a vidím, co tady. Protože jsem zavirovaný. Potřebuju odčervit. Červy? Na červy jdou dobře ryby. Jdi na chvíli do rybníka. Jdi mezi ryby a ty tě odčerví, to ti říkám já, tvůj táta. I můj táta viděl, že ze mě asi instalatér nebude. Asi jste si všimli, že táta i mistr jsou si velice podobní. Je to proto, že můj táta byl mistrem svého řemesla. Proto jsou si tak podobní. Často jsem mezi nimi vůbec nedokázal rozlišit. Poznal jsem je jenom podle toho, já jsem něco jako tvůj táta. Na mě se můžeš obrátit. Můžeš se mnou mluvit o všem. Táto. Já jsem něco jako tvůj mistr. Mluv se mnou opravdu úctivě. Mistře. Tak, teď jsem něco jako tvůj táta. Nemusíš se takhle přede mnou kořit. Ber mě jako tátu. Řekni mi o holkách, o klukách a tak vůbec. No. Táto. Bylo to těžké. Strašně těžké. Člověk nevěděl, s kým mluví. Byla to tak obtížná existence. Táta byl nejenom ředitelem učiliště, ale i učitelem všech předmětů. Byl to opravdový mistr. Po nějaké době chlapec nabyl podezření, že není v učilišti. Někdy jsem měl podezření, že se jedná o velmistra. Někdy jsem se probudil uprostřed noci. To znamená, že předtím usnul. Výjimečně se mi to podařilo, když jsem celý den opakoval. Celý den opakoval? A pak, když ho táta stáhnul do hasáku a do francouzáku, kluk někdy podařilo se usnul. Jak my říkáme, zabral. Ale najednou ke mně přišel, teď jsem nevěděl, otec nebo mistr. Duch zvaty. Velmistr. Z tebe, hochu inštalatér, nikdáš nebude. Ozvalo se z hůry. A teď se má teda co těšit. Jo, pro ty, kteří to nevědí, je to celé improvizované, proto je to takové divné. A i ty písničky jsou úplně improvizované. My nevíme prostě, co bude dál. Tak abyste se nedivili, že to taky nevíte. Jsme na tom všichni stejně, na tomhle krásným světě. Všichni šlapeme ve stejným lejně, při každý ošemetný větě. Jsem trochu inštalatér, nikdo až nebude. Tak se smys osudem, tak se smys osudem. Z tebe hochu inštalatér nikdo až nebude, tak se smys osudem, tak se smys osudem. A pak spolu osudem, a pak spolu osudem, a pak spolu osudem, a pak spolu osudem. Ale kam, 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 to se pořád tam. To jsme, odkud jdeme, zavřeme. Tak já jsem tam, tam jsem tam. Odpovědi ty se nedočkám. Jedině z tebe hochu inštalatér,
vyhráš nebude. Vyhráš nebude, tak se smyš osudem, tak se smyš osudem. Teď se tudíš k něčemu, ruky se ti jdou dozadu. Teď se tudíš k něčemu, a ruky se ti jdou dozadu. Ukrývá se v mochomůrkách.
kostních morkách. V kostních můrkách. V komůrkách těch morků. V křemírkách i v nohomůrkách. Ukrývá se syn před otcem a před jeho jinotají. Návrat ztracené matky, která byla celá pryč a náhle je celá zpět. Ach, všiml jsem si, že jdu bez kalhotek. Někdo by mohl vidět krtka. Tvoje řeč budíš ano, ano, ne, ne. Vše ostatní je od džábla. Tvoje řeč budíš k ničemu. Snažil se syn zapojit do rozhovoru rodičů. Zjistil jsem, že jsem vyšla na ulici dole B. Chtěl smírnit. Na úsecí napětí. Což pak jsem nějaká modelka, nebo manekínka, nebo herečka. Tvoje já si řeč, přijde, tohle nemůžu dovolit. Tvoje řeč budíš ano, ano, ne, ne. Vše ostatní je od džábla. Arture, chtěla jsem si popovídat o ženských věcech. A ty stále filozofuješ. Hlava, nehlava, od rána do večera, vedle tebe se nedá žít. O ženských věcech si tlachej s kámoškama. Já se věnu ničemu. Ty si budíš k ničemu. A teď si dám 20. Marcelka si vzala kalhotky s orientálními motivy. Jsi chtěl rád dvacet a dal si 25. Maminka kolem něj stále tančila s těmi kalhotkami s orientálními motivy. Snažila se probudit v něm aspoň trochu nějakého zájmu nebo žáru, nějakou jiskru. Jakou vzpomínku na to, jaké to bylo tehdy, když se viděli poprvé. Ach, ach, ach. Když ale přeskočila jiskra. To už snad ani není pravda, zdálo se tatínkovi. Ale maminka nepřestávala rozvíjet své orientální motivy. Pane Zdeňku, tatínek si dává 20, je 125. Syn vše pozoroval probožení v bahně bývalého kluziště. V němém úžasu. Díval se na své rodiče jako na dva cizí lidi, za které se částečně styděl a částečně jim nerozuměl. Taková je rodina. Vrtalo mu, jak je to možné, že otec býval opravdovým mistrem svého řemesla. A teď už jenom mele z posledního. Vzpomínal na svou matku, jak byla mladá, když byl on malý chlapec. Jak byla veselá, nebo jak ho houpala, takhle jedou páni, takhle jedou dámy, a takhle jedou sedláci, takhle jedou vojáci. Zavzpomínal si na upadl na znak. Bohužel to byl znak. Bože, státní znak. České republiky státní znak. A protože otec ještě nebyl úplně v důchodu, a stále ještě reprezentoval školu. Zle se probudil z nevyspání. Všichni tři postavy se museli dohodnout, jestli jsou ve společném snu, nebo každý si jede do svoje. Kdo mi tady lehá na znak? Kdo mi tu loupe perníček? Zavolal feťák z ulice. Naprosto náhodou se ten výkřik hodil do rozhovoru rodiny. Nebo? Ne? To není náhoda? Co
se děje? Ornamentální motivy z kalhotek utekly. Kalhotky naštěstí zůstaly. Utekly. Motivy neskočily do krtkova kožišku. Om! Ozvalo se z ulice. Ten má dost. Komentoval to soused nad námi. Otevřela se všechna okna našeho paneláku. A ozývalo se zborové. Oh, wow. Ozývalo se zborové. Zaklínadlo. Všichni si uvědomili, že to je slušný barák. Je slušný barák.
Že to vlastně je slušný barák. Že to je slušný, ten slušný. Jo, je slušný, to je slušný. Zateplený teďka, jo. Jo, mám to. Už mám ty pesní, tady ale je zateplený. To nevadí, jsem tam píseň nevadí. Ne, nevadí, jsem tam píseň nevadí. A máme tady nově vymalováno. A položili jsme nový dlaždičky tam dole. Dole, jak se vychází z výtahu ven. Máme nový dlaždice. Je to renovovaný. Máme to ve společenském vlastnictví. Je to jako družstvo, něco takového, nebo já nevím. Prostě slušný barák. Jsou tam položené hvězdy. Aha, hvězdy jsou tam položené. Takže si obyvatel domů do toho zmáčknul svoji ruku. No. Vytisknul svůj blád do týho. Každý, kdo chtěl. Ale já jsem chodil, co je tam hvězd, tam se nedá chodit. Nikdo nechtěl, když jsme se ptali, tak nikdo nechtěl. A teď se každý, když už to nejde. To je snad slušný barák. Nech to zase toho, to je furt okolá. Pojďme si zpívat nějakou hezkou písničku. Ale nějakou, co všichni znají. Takovou na dobrou noc. Co vás všichni znají. Třeba? Ne, ty vaše. Třeba my žijeme v Praze. Co to je? To já neznám. Tak... Já znám, to nemám v Cancáku. Tak nějakou navrhni. Třeba... Niagara. Tak jo. Na břežích je! Ty pláč starý. Na svou první lásku vzpomíná. A všichni, kdo tam stáli spolu, díváš se rovnou. Půl rozpadla do klína. To jste udělal na schvál, pane Gabelní. Ne, vůbec. Ne, to jste udělal na schvál. Já jsem si říkal, že to je jednodušší. Ne, tohle není naše Niagara. To není naše Niagara, která padá jako plnovou z pana bubeníka. Já jsem myslel, aby právě to spojilo, jako aby nás to sjednotilo. Ne, to jste udělal na schvál. Ne. To byla, jako jsem myslel, jako ve prospěch spolku. Tak už jsem vlastně nějaká úplně hloupá. Ale já si prostě tu písničku pamatuju úplně jinak. Vlny a gáry, titulák starý, no, svou první lásku vzpomíná. A dáka nebo asi jo. A stáli z hovoru, podívali se do ruku. Čím půl rozpadla do klína, peskně hůjčí. Ale já jsem říkal, co všichni znají. Mně tohle tak, zase mně tohle přišlo divný, pane kapelníku. Já? Neumíte normálně zhrát Niagaru? Já se strašně bojím, že prostě... Že už jako nenajdeme společnou notu. Jeden v ovoze, druhý v okoze. Prostě, jako by se ztratili ty táboráky a co bychom zapálili náš dům. A tehdy mladý instalatér ucítil, že přišla jeho chvíle. A postavil mezi přítomné nádhernou instalaci. Jmenovalo se to Niagara. Tulák starý svou první lásku vzpomíná. Tam stáli spolu na instalace se jmenovala. Aby se domů všichni se ptají, komu to hrají. Půl spadla do klína. Peskně hůjčí. Niagara. Zavějte se samozřejmě. Peskně hůjčí. Do noci znáta. Tomu není
To nebylo tak hezky. Já jsem si úplně vzpomněl, že když jsem byla mladá, tak se chodilo do tanečních. My jsme chodili do tanečních a pak jsme třeba měli prodlouženou. No, já jsem měla prostě prodlouženou. To, můj chlapec byl z toho úplně překvapený, jaký mám prodlouženou. A vlastně... On měl teda taky prodlouženou, chlapec. Všichni měli prodlouženou, to byla společná prodloužená. A vrcholem byl ples. Nakonec byl ples prostě, kde jsme mohli foxtrot. To byl Soul Fox. To byla polka. Čakra. Čačra. To byla rumba. To byla čačra, druhá čačra, třetí čačra. Samba. To byl jive. To byl jive. A to všechno najednou. Všechny kroky dohromady. A teď jenom ti nejlepší z nejlepších drželi krok. A pak jsme se doprovázeli. Já jsem šel třeba, řekl jsem, já musím domů dneska. A on třeba řekl, já půjdu s tebou. Já mám taky prodlouženou. A teď jsme šli. A já jsem se úplně tetelila. Jako, co bude? Jestli on se třeba vyjádří. Já jsem se vyjádřil. Já jsem si říkal, hlavně to neuspěchá. Jsem nemyslel, že tlačí nějak na pilku. A tak když jsme došli k nápředu, tak já jsem mu řekl, tak já teďka zase doprovodím tebe. Protože on se zatím furt nevyjádřil. Já jsem si říkal, proč ne? Protože jako doprovodil. A teď jsem viděla, že on nikam nejde, tak jsme nám zůstali stát. A teď jsme nám stáli, a to byla taková nádhera. A nad náma ten měsíc a hvězdy. A já jsem si řekl, že se teda vyjádří. A já jsem se podíval na hodinky a řekl jsem, já už musím. Já nemůžu přetáhnout prodlouženou. Já jsem chtěl něco. Ahoj. Jenom malinko říct můžu. A byl jsem celá pryč. Jenom malinko. Ona... Já jsem přišla, že je celá pryč. Já jsem přišla domů, já jsem nemohla usnout. Pak jsem se nemohla probudit. Mezi tím jsem nemohla spát. Já jsem prostě vůbec nemohla. Cokoliv jsem chtěla, to jsem nemohla. Já jsem šla do sprchy, tam jsem se nemohla osprchovat. Chtěla jsem si vyčistit zuby, já jsem si je nemohla vyčistit. Já jsem potom prostě si chtěla na něj vzpomenout, já jsem si nemohla na něj vzpomenout. Já jsem najednou, když už nevěděl, co se stalo, najednou jsem zjistila, že je ráno, zvonil zuby, bylo ráno, v hlavě nebyl. Já jsem tam pořád stál, protože jsem se chtěl vyjádřit, ale ona byla celá pryč. A tak jsme se viděli poprvé. Skoro málem i naposled. Ale on tam ještě stál, i když jsem šla ven. Já jsem tam pořád stál, protože... Já jsem šla s odpadkama. Táta řekl, kdo vynese odpadky? Paťatej? A já jsem řekla, asi já, viď? A on, no tak. A já jsem vyšla ven. Jenže já jsem byl celý pryč. On právě byl z toho úplně tak tupachový. Já jsem byl tak pryč. Že já ho někdo neviděla, i když tam byl. Byl tak napínavý. Já jsem ho cítila, že tam někde je. Já jsem ho cítila, ale... A já jsem si chtěl právě vyjádřit. Ale ty odpadky... A prostě... Popelnice a... A já jsem si řekl, já teď už musím. Já už musím. A já jsem najednou za krkem ucítila takový jako... Musím, takový jeho musím. Jestli ne, jako teď, anebo nikdy. A já jsem cítila, že to musení jeho, přímo za krkem jsem cítila takovou musí kůži. Já jsem najednou musí kůži. A já jí říkám, já jí vidím, koš byl prázdnej. A já jí říkám, než mi zase proklouzne, Valbrudo. Ho by tak hezky oslovil. Princeznu, no, Valprudičko. A já jsem mu říkal, ano, pane Arture, já bych se chtěl vyjádřit. Není to příliš rychle. No. A já jsem cítila, že jsem se začala pířit. A já jsem se trochu lekl, jestli na to najdu z hurta. A já jsem se najednou pířila. A jsem se skoro netopířila. Najednou byla hlavou dolů.
Já jsem ztratil hlavu, já jsem tady měl hlavu dole. Já jsem jí prodlouženou úplně. Já jsem měl hlavu nahoře i dole, jak nahoře, tak dole, prostě prodlouženou hlavu. Já jsem nevěděl, kam se nám vlastně vyjádří. Ale jsem to měl připravený. No, pak se odevřelo okno. A moje máma řekla, pane Arture, nejste prokřehlý po celé té noci. Strašně. Valbrundo, nebo jak ti říkají. Nechceš pozvat svého panečníka? Artur. Na snídaní. Pojďte dál, pane Arture, ale samozřejmě po schodech. Nemusíte předvádět žádné žonglerské triky se skokem do okna. Já nevím, jak bych poděkoval, já právě jsem... Normálně řeknete děkuji. Já jsem ze staré školy. A tak děkuji tedy, děkuji. Za málo ještě jste nic nedostali. Ale už tohle stačí. Ale vy jste tak zmatený holku. Víc, než jsem čekal. Valbrundo, on už se vyjádřil. Já právě bych se chtěl vyjádřit. V tu chvíli si matka všimla, že se u Valbrundiny brady válí jeho jádro. Že se opravdu vyjádřil. Co je to tady za vohnouta? To se otec vrátil z hraní toalety. Otec si odskočil z hraní toalety. Co je to tady za vohnouta? Ty máš jádro hochu. To je můj tanečník, tati. A podívej, jak se krásně vyjádřil. Otec začal nápadníkovo jádro štěpit. Štěpil ho svými štěpnými poznámkami. Záchod je teď volnej, hofu. Šel přímo k věci, otec. A pak spolu zmizel na záchodě. Záchoda se pozývaly příšerné zvuky. Věděl jsem, o co jde. Otec byl vždy stejný. Každému nápadníkovi dával páku. Já jsem věděl, že si dávají páku na záchodě. Tak povolíš to? To je hasák, hochu, to je hasák! A teď ti ukážu Francouzák! Úplně ticho. A pak vyšel můj nápadník a úplně si otíral rty a byl ve velkých rozpacích. A říkal, promiň, beru své vyjádření zpět, protože tohle ty nemůžeš nikdy překonat. A sinus už ti nebudu vysvětlovat. Tak jsem se chtěl totiž vyjádřit. Chtěl jsem ti vysvětlit sinus, kosinus a deskriptivu, protože vím, že v tom ploveš, Valbrundo. Matka řekla, ale není čas na přestávku. Děti moje. Bylo potřeba tu při trochu zastavit. Přestávka. Mohlo dojít k neštěstí, ti dva mladí lidé se mohli rozejít hned první den. Jenom proto, že se nápadník políbil s otcem. Nepoznáš rozdíl mezi Francouzákem a hasákem? Ozývalo se z přilehlé sraní toalety. A tak si dali všichni přestávku. Máme u nás tam dole foyer. Běžte za paní foyerku. Ona vás bude pozorovat. A všimněte si, že v roušce je mnohem atraktivnější. Musí mít zakrytý i nos. To už muslimové věděli dávno.
Z ženy byly vidět pouze oči. A všechno ostatní si musel nápadník pomyslet. A když poprvé, samozřejmě, že v úplné tmě, vykasal len roucha, koleno, vlastně, kříslo o koleno. Ona do té doby lemroucha neznal. A ona pocítila lemroucha. Samozřejmě naprosto je tmeně, takže nikdo přesně nevěděl, o co se jedná. Jsi to ty, Šerezádo? Krásná pohádka tisíce a jedné noci. Veškerá moč pracující lidi. Naše ženy krasavice, republice práce více. Jaštovičko. Košické strajírny, zdravý ústřední výbor. Jaštovičko, černý ptáku. Ty odlétáš na jich, řekni v teplých krajích, kde má dolar stan. Že mi právě ruku v ruce od prapory revoluce. Splnili jsme plán. Co dřív v pohádkách jen bylo, to je dneska skutečnost. 7 let v kolchoze žijí a mám všeho dost a dost. Opravdu dost. Do hájíčka z večera nezvu svého myšku. Jak mám volnou chvíličku, otevírám knížku. Hrnečku dost. Kdy vláda je svržena zvlášť, rudá zálila, odmude hlána. Omlouváme. Prostě, jestli to byla tréma nebo nervozita, my jsme omylem zahráli druhou půlku jako první. A my tam, já nevím, jak se to stalo, tam nějakou chvíli... Prostě se muselo se nějak přesmyknout. My jsme byli tak jakoby nervózní z toho, že záleží na tom vašem ohodnocení. Prostě něco se tam nějak stalo, někdo něco řekl, my to teďka analyzujeme zatím. Máme, ale nahrávku jsme stihli shlédnout jenom kousek, víte, během té přestávka byla krátká. Přestávka by měla být tak dlouhá jako první půle, abychom mohli shlédnout tu nahrávku a udělat nápravu. Ano, a analyzovat, kde byl ten moment toho vyšinutí, té výhybky. My víme, že... Do někoho něco vělo. No... My víme, že vlastně to není žádné přehrávky, my víme, že to je vlastně burza, že vy jste ti zadavatelé těch reklam pro tu YouTube a asi jak nám šlo fakt vohodně. Možná, že tím by to mohlo být, že nám šlo opravdu vohodně. Možná úplně o všechno. Já prostě nechci dělat to instalatéra. My jsme chtěli získat nejenom tu zakázku na ten nový prací prostředek, ale... My jsme chtěli i na ten nový tarif. A na tu volnou vysílací frekvenci. Poslední. My máme výbornou reklamu na bederní roušky. Slogan jako je
když vám krtek, co máš zné kalhotky, zkuste bederní roušku. Ještě se to úplně nerýmuje, ale... Tam je, jenže nevíme, jestli to už není pro náročnějšího, siroty po ní zůstaly. Jo, jako to si nejsme jistí, jestli tohle by si divák spojil. Přece jenom... Ale my můžeme jít níž, třeba ke kotníku, nebo tak, jako... Nebo byl tam ten slogan, my nejsme kamarádi z mokré čtvrti, ale ze zlámané kalhoty. Ale nevíme, jestli je to úplně... Taky si právě nejsme úplně jistí. No. To je ten problém, je toho moc prostě. A my máme za sebou slušný slogany. My máme a navíc teda fakt sledovanost, jo, jako opravdu. V jednotě je síla, v jednotě je vítězství. Ale my víme, že ten podnik Jednota už byl zrušený, takže... Taky máme jako čest poraženým, jo. A Savo vítězům. Všechno je to fakt inovativní, opravdu jako... To je jako hloupý vás jako přesečat, protože... A potom, to se týkalo Moravy, jakoby vlastně Slivovice, to by bylo to samopal do každé rodiny. Ale to taky nebylo úplně pochopený. K tomu namaloval ilustrátor úplně. No hlavně jako ta moravština se nám tam vytratila, no. A ta lidskost. Ta původní lidskost, kterou měli ty starý dobrý reklamy. Kdy ještě pan Vajíčko prostě... Pan Vajíčko po přátelsku nám ukazoval reklamu na zelí. Vzpomínáte, jak Pierre zmínil v první půli zelí? Zelí, jo. To nebyla náhoda. Vzpomínáte na reklamu na zelí? Ne? Jak chodí ten zajíček nebo králíček mezi těma hlávkama a objeví se ten muž s tou puškou a rozstřelí tu hlávku zelí. To vypadá, že střílejí na zajíčka. Jo, už máte dojem, že snad je to kruťárna. A pak ten dobrý konec. On rozstřelí tu hlávku zelí a v tu chvíli je tam střih a je tam zelí jako v lahvi. Rozstřelený, rozumíte? A speaker řekne zelí. Takhle se má dělat reklama. Jsi zelí, každý ví, o čem je řeč. A ne nějaký jako okolo keci. My totiž máme takovou obavu, že reklama už dneska ztratila kontakt s divákem. To jsou lidi, kteří to vypínají. Lidi si platí za to, že to na to nekoukají. Lidi se nám na to nechtějí dívat. Oni radši zaplatí prostě tomu provozovateli. Aby prostě se to buď přeplo, nebo vyplo, nebo přeskočilo. Proto my chceme navrhnout kanál, kde budou jenom reklamy. Prostě už nebude co přeskakovat, jako nebude zbytečně tam nějaký program. To je právě ta frekvence, která zůstala ještě volná. My bychom chtěli, aby fakt jsme k ní dostali právo. Přesně tak. A my můžeme fakt slíbit a zaručit, že budeme vysílat jenom kvalitu. Jo. My prostě do těch mozků to dostaneme, jako. My vám to zaručíme, celý tady komisi. Cokoliv si už myslíte, jakýkoliv výrobek, my to do těch lidí dostaneme. A všechny ostatní kanály by se vypnuly. Tak! Zůstal by jenom tady ten jeden. Ten náš? S těma reklamama. Náš kanál. Reklamama. Reklama je tvoje máma. To je ten základní slogan. Takhle bychom to udělali. Nebo naše. No. Reklama je naše máma. Naše máma je reklama. Jako po lidsku. My žijeme reklamama. Tak. Po lidsku, po srdci jako jít. A ne takový ty chladný kalkuly, aby si někdo něco koupil. Ne, prostě reklama z čistého srdce. Že jo? Každý půl rok nový auto. Ať má dítě radost. Jo? A to by se hned jmenovalo, jakože, jako kdo to auto vyrábí, jo? To ne, bych, to jedno. Ad hoc by nám zaplatili, všichni ty výrobci těch aut nám za všechno to zaplatili. Jako, rozumíš? Jedna reklama na všechny auta. A je to jako koncentrovaný, ušetřený a rozšířený. A jako druhý krok by nebylo auto, ale vozidlo. Vozidlo. To by bylo na kočárky, tak. Na kola. Vozidlo. Jo?
skateboardy, všecko by šlo jenom... Pane, neurykalo! Prachy sypaly jako... Celý den by to tam co? 10% pro vás. Tak. Proč ne? Desátek se vždycky bral, ne? Jo. Vždycky. Fakt jako ne. Nebuďte blbý. A máme vymyšlený takový křesla pro ty diváky, že je to zacvakne a nemůžou sehnout. A jako... A tady to jede, jo. Nedá se to vypnout, chápeš? Jede to vede v noci, prostě. Musí ty lidi konečně kupovat ty správné věci. A takový štorcky jako do očí, aby právě ani se to jim to nezavřelo. A nebaď si klidně usne. Ať mu to tam naléje pod Prahově. Všecko tam stejně. Tam se k tomu dá taková hudba, poslouchejte. To jako... To je ono. Takový hity jako, hity. Já, sleduju. A teď to do vás všechno pod Prahově jede, jo? Vy si myslíte, a co to tam milo? Počkej v noci. Takhle. To je. Se to zrychlí? Zrychlí, jo? Tak jde. Tak je podmanivá. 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 A na všechny nemoce jedna. Ona je to vlastně... Maškošel! Bolí tě v krku, bolí tě záda, je ti blbě, menstruuješ, pomůže ti lék! A zase, a už se to sype, jako. Plu. Tohle je hodně zpomalená Vltava. To lidi znají. To jim leze přímo do podvědomí, cítíte? Proto je to tak důvěrně známý, to je Smetana. Svatojánský proudy. To trochu seklo, no ale... To hodně zpomalený. Ňám, to je dobrota. Smetana. A potom jako takový... Hendrix. Jimmy. No, to si tam užívej. To je jako, ten Hendrix je jako Bendrich vlastně, jo? To je jako... Bendrich. Hendrix Smetana. Bendrich Smetana. Jimmy Bendrich. A pozor, jo. A reklama zase jednoduchá. Máte hlad? Dejte si jídlo. Tak. Dáme jídlo! Žádný nějaký, jestli tohle, nebo tamto, nebo to. Jídlo! To tady nejde. My nežijeme konkurenci, ne. My to sjednocujeme pod jednou střechou. A pak by se šlo úplně až, ale to by, až třetí, čtvrté. Výrobek. Výrobek do každé domácnosti. Naše výrobky. Jsou vaše výrobky. Nevíte, co dát dětem pod stromeček? Výrobek! Ten. A všechno prosperuje. Hospodářství jede. Lidi jsou spokojení. Šťastní, všichni. Tak to je naše vize. To měla být teda ta první půlka, no. Ale to měla být právě ten začátek. A škoda, pak to v té druhé půlce se mělo tak jako trošku jako spochybnit a tak jako trošku jako zamotat, ale jenže v té druhé půlce byly odkazy na tu první, no. A ono se to zamotalo. Bez té první to vlastně se to zamotalo ještě víc. Nám se to vlastně trošku pomotalo. Přesně tak, a ty si řekl najednou zelí, já vůbec nevěděl. Asi, to bylo ono. Já nevěděl, proč si řekl zelí. Já taky nevěděl. No. Já jsem vůbec nevěděl, já jsem vůbec nechtěl říct zelí. Já myslel, že jsi jako ulevil. Já jsem řekl, zelí, sojka. Ne. No. Chytil táta sojku. To je sojka. Je jediný pták, kterého mohou jíst vegetariáni. To je totiž sojka. Proto my doporučujeme jako základní jídlo sojku. Sojka je pro všechny. Chytil táta, chytila máma, chytili všechny děti. Chytili. Sojka neuletí. To je vlastně i pro vegany. To je úplně pro všechny, ale já mám teďka mě něco napadlo. Cože? Jestli nám to někdo nehatí.
vysvětlení. Někdo nás hacknul. Ale to je písnička. To je písnička. A já už to cítím. A já jsem hacknutej, ty jsi hacknutej, svět je s náma už trochu nahnutej. A já jsem hacknutej, a ty jsi hacknutej, svět je s náma trošku pěkně nahnutej. A ty jsi hacknutá, a já jsem hacknutej, a já jsem hacknutá, a to mi neříkej. A když jsem hacknul já, tak jsi hackla ty, hackli jsme bová. My jsme nevěděli, že to bylo hacknutý, když jsme šli hrát tu dobu. Já jsem málem zemřel hacknutím. Ve mně by se jako krve nedořezá. No a teďka jenom kdo to mohl hacknout? Zatím to vypadá, že tady někdo málem zemřel hacknutím, že jo? A já, protože se hraje Australian Open, tak vím, že to mohl být Boris Hacker. Boris z naší státní hymny. Boris umí. Polučiná. Boris umí moskalina. Vodka hučí po lučinách. A Boris umí moskalina. Hacker. Alebo ten hon hacker. Ten německý. Německý pohlavá, bývalý. Hon hacker. Erich von Hacker. Von Hacker. To od nich nikdy nepřišlo nic dobrýho, že?
A nebo ten jejich filozof, Georg Wilhelm Friedrich Hecker. Asi. A ty jeho slavní knížky, ty o té dialektice. No, ježiš. A Radce k ničemu radši. Tak můžu ještě chodit na to učiliště? Až zvládneš kantovou fyziku, tak můžeš. Ale nejdřív si opakuj základní větu z kantové geometrie. Já pořád opakuju. A když tak kráčím chvějivou nocí plnou hvězd, dvě věci mě naplňují úžasem. Hvězdné nebe nade mnou a mravní zákon ve mně. Nikdy neopustil královec a vždycky nosil deštník. Zakladatel kantové fyziky. Skončili zprávy, děti. Je čas jít do postýlek. A teď přichází Hajaja, anebo Večerníček, a má pro vás zprávu na dobrou noc, aby se vám hezky usínal. Abyste beze strachu spali až do rána, jako když vám to do vody hodí. Přichází k postýlce, vidí, že děťátko je trochu odkryté, a tak ho přikrývá a pohladí kučeravé vlasy. A pak se nakloní k malému nezvědovi, který zamkl svá víčka na 7 zlatých spánků a zaspívá mu do jeho roztouženého ouška. Otevři okena, kýok.
zahalí, zabelí, zahalí, zabelí a zahalí. Houpy ho, kýho, kýho, kravidou, kravidou. Slyšeli jste původní rozhlasovou hru, kterou pro vás připravila redakce pro děti a mládež. Dobrou noc. Časové znamínko. Ohlásí přesný čas. To asi tak za 20 minut. Do té doby si ještě něco můžete dát v baru, tam dole, ve foaje. Tam, kam jen ptáci mohou. Mě volil mikrofon, tak mi to ujelo do hůl, tak stojí mě. Jestli pak víš, proč jsem se tehdy nevyjádřil? Protože jsi ji měla fakt strašně prodlouženou. Já jsem se bál, že nedospím. Já jsem zvyklý spát tak 8 hodin, ale 16, 17, 18, to fakt neumím. Prostě to je prodloužená. Ta trvá dlouho. Ale já jsem strašně ráda, že jsme si to řekli po těch letech. Představ si, jak bychom žili dál, Arture, kdybychom si to neřekli. Tak bychom žili dál, pořád dál. Takový to mohl být hezký společný život, kdybych se býval vyjádřil. Ale i tak to bylo hezký. To tvoje bručomství a ta tvoje zdánlivá hrubost a to domácký násilí. Škoda rány, která padla vedle Martina. Mě to dnes mrzí, ani nevíš já. Tak dobrou noc, Valprudo. Ty moje Valprudko měla. Dobrou noc, Arture. Arturečku, ty mu Ture. Každá noc jednou skončí. Už trvá fakt strašně dlouho. To je opravdu pěkně prodloužená. Co kdybychom dnes před úsvětem počali syna? Arture, já bych ho nechal ještě spát. On má zítra prodlouženou směnu. Bude tam prý zase opakovat. Don't worry.
zkoušet z rublů. Ty jsi strašně ohleduplný. To mě tak dojímá. Jaký ty máš cít pro toho kluka? Ty jsi prostě dobrý táta, ne jako já. Strašná máma. Já bych ho klidně počal. Já myslím, že ty by si byla mnohem lepší táta, než jsem já. Abych určitě nebyl tak dobrá máma, jako seš ty. Teď to se dá ještě změnit, Arture. Na tom se dá pracovat. Kdybychom kluka nechali přeoperovat? Zavoláme nějaký ty oper a necháme ho přeoperovat. Ať ho holky zasvětějí. Ať ví, co je to opravdová prodloužená. Zatím říkal, že ví, akorát se opravdová valpruda. Hned dostal pohlavek. To se nebojí, valprudkovo je. Měl jsem o něm strach, když říkal, že ví, začet v Pardubicích perník. Pravda u nás, jak mám přitom rozšířený z hrnice. Měli větší než oči. No nevešli do džůku. Měl oči na šťopkách. No něj se takoval prudo. Dobrou noc, dobrou, Arture. Můžeš mi dát kousek peřiny? Taky bych se chtěla dnes přikýt. Ty s tím naděláš. Jdem si klidně celou. A můžu? Můžu se dneska k tobě trošku přitulit. Dám ti takhle koleno sem. Ty mě můžeš takhle jako do podkolení jamky, víš? Tady, tady, takhle, jo. Víš proč? Proč, víš proč kolení jamka? Protože Češky Čechu. No. Tak doufám, že nám teďka do toho nepřijde svítání. To by bylo blbý. Snad ten nebeský osvětlovač bude nosit. A bude se jenom dál a dál smívat, tak jak bude slunce vycházet. Ještě, že máme v okénách žalosy. A ty jsi si vzala tady tu noční mikču? To s těmi orientálními motivy? Vzala. Chtěla jsem tě dneska překvapit. Víš, že je 26. To je ta mikča z ledního medvěda. A všechno by bývalo, dopadlo dobře. Kdyby pak Artur opět nenarazil na její neohloblovatelný trs. Konta potom najdete ve foyer. Je to ta... Što sype! To jsem nečekal.
to je dobrý. Dejte to kolovat. Ať si to ještě zapamatujete. Už to dlouho s námi nebude. Prosím, slečno. Pošlete to na dvě strany. Děkuji. Na panu i na hlavu. Olíznout a poslat dál. Každou minci olíznout a poslat dál. Měna musí kolovat. Je to obě živo. Obě živo. Děkuji vám mnohokrát za vaši pozornost a čekáme ve svých datových schránkách vaše vyjádření. Nezapomeňte, že dnes nemá svátek jenom Zora, ale také Jitřenka.